Třetí neděli adventní proběhla v kostele svatého Václava vzpomínková akce na zemřelé děti Zapalme svíčku. Tuto akci organizuje na mnoha místech České republiky sdružení Dlouhá cesta. V Lanškrouně se vzpomínka uskutečnila již po třetí. Je to vzpomínková akce na naše děti, protože když tady s námi nejsou, tak v nás žijí a zůstávají dál. O tom, že vůbec nějaká společnost nebo organizace Dlouhá cesta existuje, jsem se dozvěděla z Českého rozhlasu. Byla tam beseda s paní, která to organizuje zřejmě v nějakém městě, kde už mají s tím větší zkušenosti. A tak mě to nějak zaujalo. Dneska už je to tady 38 let, co mě odešel syn, měl 11 let. Bylo to těžké, ale když jsem si všechno sama v sobě srovnala, tak jsem si uvědomila, že spousta lidí kolem mě, kteří jsou na tom úplně stejně. Celý kostel byl vyzdoben anděli vyrobenými dětmi ze základních škol z Bystrce, Žichlínku a z Lanškrouna. Programem provázel Jirka Hurich, vzpomínkové texty přednesli Vojtěch Vyskupič a Lenka Bartáčková. O hudební doprovod se postarala vokální skupina Hlasy ve tmě spolu s Jirkou Hurichem a Vojtěchem Šprincem a andělské trio sester Andělových a Jarušky Havlíčkové. Celá vzpomínka proběhla v atmosféře tichého soustředění. Tahle akce je koncipována trošku jinak. Není to koncert, proto se na něm netleská. My předem upozorňujeme diváky, kteří vlastně v tuto chvíli nejsou ani diváci. Oni jsou těmi, kteří přišli vzpomenout a vytvořit tu společnou atmosféru. A my je vyzýváme k tomu, aby netleskali, protože to tleskání by vlastně tu atmosféru rušilo. Hlavním smyslem vzpomínkové akce je pomoci rodičům překonat trauma spojené se ztrátou svého dítěte. Mám velmi mnoho zpětných vazeb. Mnozí říkají, že jim to velmi pomáhá, že se na tu akci velmi těší. Nakonec sama Šárka, která ji pořádá, tak vlastně touhle akcí žije, dá se říct, celý rok, i když nejvíc samozřejmě v tom finále před ní, ale přemýšlí celý rok o tom, jak ta akce příští bude vypadat, co k ní přidá, jakým způsobem prostě ji zase dál vyzdobí, vylepší. Každý to máme nastavený trošku jinak. Někdo se uzavírá do sebe před světem, svou bolest drží v sobě. Někdo naopak tu lásku, kterou v sobě má, potřebuje dát druhým. Já tady tu akci právě dělám proto, abych pozbudila všechny ostatní rodiče v tom, že není potřeba doma se uzavírat před světem. Kraje. Ta otázka moje byla, proč právě naše rodina musela tohleto, proč naši rodinu tohle muselo potkat. Ale potom, když jsem si to všechno srovnala, tak jsem si říkala, a proč to naši rodinu mělo minout, proč by se nám tohleto nemohlo přihodit. Myslím si, že je to dobrá příležitost k tomu, aby se ti lidé, kteří mají to společné, v tuto chvíli je to velmi bolestné společné, tak aby se tady spojili a aby si trochu to svoji cestu ulehčili, aby si pomohli.